Takže čau, já jsem Shadow a vítejte u hry Farloon Signs. Je to prostě jako dobrá hra, jako je to vlastně, jestli neznáte, měli byste ji znát, jako je to prostě taková odpočinková prostě klasika, prostě je fakt dobrá, jako, no tak jsem si řekl, že proč ji natočit prostě jako takové dobré video, z toho bude dobrá série, chtěl z toho udělat jako série asi. Takže bez dalšího udržování můžeme jít teda rovnou na to. Tak. Uvidíme, kam nás to dovede, ta cesta. Co to je, nějaká animace? Co to je to? Tyhle, to jsem já. To je nějaký hroubek, ty. Takže tady ty kurva, VASD teda, tak. Co to je jako? To je můj otec asi. Tyhle, tak to je docela temný jako, teda můžeme jít dál. Já teď nevím, jak se to moc hraje, jako vlastně. Tady se totiž dají sbírat nějaké věci, jako nějaké. Vlastně třeba můžu něco zebrat tady. Třeba se tady ještě zkusím vrátit, jako. Teď teda půjdu dál. Co to je? Počkej, Včkem, jo? Aha. Takže to je nějaký jakože pošta, jo? Tohle jako můj dům. Ty vole, wow. Jako, nevypadá to moc jakože kvalitně za mě, jako, nevím, jestli bych chtěl žít. Nějaký čudlík, ukáž? Ty vole. To je dobrý, no. Tady můžu jít po schodách nahoru úplně. Co to je? To je balkon, tyjo. Tady nějaké fotky, co to je? To asi... Prostě je to můj otec jako. No jo. To asi on je nějaký jako inženýr, ne? Tady mám pokoj, co to s tím? Jo, přiblíží. Co to je? To jsem něco kreslí, jako, no, to jsem asi já prostě. Jaký týpeček prostě. Můžu jako všechno přibližovat, vlastně. To je to prostě. Jako mně se strašně líbila ta grafika prostě. A jestli jste viděli předchozí videa, jako tak už no, prostě na to počítač, že já se, že celý se mi to prostě, protože hodně her jako není moc dobře optimalizovaný, takže jako to se docela bál, že třeba s tím, že to rozjede vůbec, ale teď už jako, že mě to rozjede. Takhle přes skříň, co tohle. To ještě vůle můžu jít, co tady je? Nějaký sklep? To se dají, jo, to se dají brát věci víc jako. Já to vytlačím ven. Protože tohle má být jako, že o té lodi právě, co jste tady viděli, tady na tom obrázku prostě. Jako to bude taková víc jako prostě chillová hry, prostě to mě. Já mám rád takové hry, fakt jako to prostě. Jako to jsem pochopil ten příběh, já jsem to třeba nevěděl prostě, já jsem prostě z toho viděl nějaké videa, jenom jakože to jak to vypadá, nikdy jsem jakože to neviděl prostě celé, nebo někdy jsem to jako moc nepochopil. A tam se ještě vrátím, jako jo, to prostě, to ještě tam zaberu další ty věci. To vidíte, tohle už je ta poušť prostě. To má vlastně asi něco, že jakože tady nějaké město, jo. Já tu žiju někde na venkově a tady by asi mělo být moře, jo. A to moře už tu není. A ten můj otec on vlastně stavil loď, jakože, ale vidíte, prostě asi se mu to nepovedlo, nebo podle mě, on chtěl jít za tu vodou. Jo, vidíš, tady jenom trošku vody, to vyschlo prostě. Nějak takový asi příběh tam je prostě, nějaká taková symbolika. Počkej, co to je vůbec? Tady jsou nějaké malby, jak kdyby. Vidíš, jako, to jsem asi já kreslil, jako, prostě, víš, já jsem nějaké asi děcko tady, prostě, nebo někdo. A jo, to je nějaká ohrada. Tady je dobré, že tady si můžeš, myslím, že je skoro vždycky vrátit. To je už ono, no jasný. Vidíš, tady je i tenhle nějaký háček, tady vlastně vidíte, to červené, protože to je vlastně ukázka toho, že co můžeš dělat, tady to tlačítko prostě, jo. Tady už to je, no jasný. Tady vlastně je všecko
prostě, to je teď jako takový tvůj nový domov, jak kdyby. Tady máš prostě tímhle s tím můžeš nějak jakože sbírat něco, nebo já nevím, to jsem se pochopil tam, to je až jakože většina věcí na pozdější část té hry, ale tady jde tady je nějaké prostě háčky, to si myslím, že za to dá zaháknout. Jo, jde to zaháknout. A tady má vlastně výtah prostě, jo, tady, ježiš, to je. To trošku se rozbilo, tady můžu vždycky zaháknout ty jakože nějaké předměty, tady nějaká židle, tady je postel, jo, můžu se vždycky tady podívat, jakože. No tady jsem asi byl někdy, když jakože, a teď mě asi umřel táta, jakože, tak asi prostě, to prostě se chci jako rozjet, asi to vypadá moc, že to někdy jelo. Tady jsou boxy, protože to je na palivo prostě celé, jo. Takže to je takový jakože úvod tady, já si sem dám ten box, prostě jako část domova, to je achievement, to jinak jako, a já chci nejvíc těch věcí, jako, prostě to se dá sbírat, takže já proto dojdu a pak se zase uvidíme. Jo, počkej, ono to nejde, já jsem teď zjistil, že ono to nejde. Sakra, ne. Tak ty vole, to je fail dobrý. Co ty lidi můžeš dál jít? Sakra. Počkej, ale tak co to tam bylo, já nevím. Jako důležitý asi jenom ten mailbox prostě, no tak nic tak. Ach jo. Tak je teda no, moc se nepochodil prostě, no. Nejde to jakože. Nejde. Tak jako asi to mají prostě nějak, jako, aby se nešel někam až úplně se vrátit prostě, ale hlavně, že máme ten kus mého domečku prostě a ten můžeš ještě navrch právě vidět. Tady je plachta, jo. To můžu nastavit, ale teď teda musím přijít na to, jak to funguje. Tady jsou všude takhle ty boxy, tady nějaký venek. Ježiš, co to je? Ne, sakra, se spadl. Ty balkon prostě, jo. Takže nastartujeme to, tady potřebuju. Zkusím tohle. Jo, energie není. Tady to je odpařovač, co je toto? Jo, to je kotva. To ještě nebudu potřebovat. Tak. Ten výtah ten je dobrý, co je toto? Oha, energie. No jasně. Tak, počkej, a to asi není plachta, protože já vím, že plachtu dostane na nějakou dobu. Ale můžu se na to podívat ještě. No, nejpadá to, že to něco je. Tak jo, jdeme teda na to, já se ještě podívám na zvuk. Tak jo, zvuk je dobrý, tak můžeme jít teda na to. Tak. Ty vole, wow. Ty už to je. Ty vole, ta hudba. Mně se strašně líbí tyhle hry. A jo, a to ty se to jakože prostě oddělává ten člověk, aby to prostě nejelo na vždy. Že postupně se to jakože vypíní. A teď je to vlastně o tom, že tady sbíráš krabice prostě, jo, takhle se díváš prostě, když tady půjde nějaká krabice, tak to prostě zebereš. Hej, tak ale trošku šlapni na to, ne? To stojí za to, jo. Dobré, tak je to. Tak už loading prostě, teda save jako, tak teď. Vlastně jenom čekáme a jedeme. A nejde nějak to jakože vyzdálit. Jo, pár musím. Tak ne. Probice. Tak. Pojď, tak. Ještě aj tu další, pojď tam. No. Pojď. Tak, dobré. Prostě není tady tahle hra funguje jakože není taková dobrá věc, že prostě všechno se ovládá prostě jenom, že něčím interaguješ, není tady žádný prostě jakože klikneš sem a tohle udělá tohle, nebo tohle tlačítko udělá tohle prostě, je to všechno právě na tady ty čudlíky. Tak zamčené. A takhle se to zamče vlastně a jedeš už.
Pára. Dobré. Tam má nějaká lampa na vrchu. Tak. A jeden prostě jako no. Jeď, ne, ježíš. Aj bože. To je ještě těžký. Je to prostě chatrný stroj prostě, no, můžeme se podívat nahoru, jak to vypadá. Nádhera. Sakra, zase to nejde. Ty vole. A stejně tady je tento, tady jsou ty boxy, takže to budou se pozbírat. Tak. Zajdu si proto. Tak a o tom vlastně celá ta hra je, prostě sbírání boxů prostě. A prostě jako sbírání tady těch maličkostí prostě a je to dobrý, je to takový, čekaj, já to jim sem, tak je to prostě takový relaxující, takový jako a v pohodě hra prostě, no, a mám rád. Tak ještě tyhle sem dotlačím a mělo to i všechno, no. No tak jo, to stačí prostě hodit sem, jako to nic dělá, tohle to můžu. Jsem to můžu dát, to je no. Tak. Ty vole. Vyšpara. Tak. Trošku tady uklidím aspoň, když už. Co to prdí? Tady je aj hanice, myslím, jo, jasné. Pára. Ty vole, je to dobrý, ne? Je vlastně taková blbina zábavná. Já nevím, vlastně ten kopec běhu. Nabít to tam. Kolik stačí krabi? 2? Jasné, 2 stačí. Se pára. Ježiši, ne. Tak to jsem posral, hoši. To budu muset druhou stranu. Tak jo, je to tam, poslední krabice. Počkej, já si to tady vložím ještě. Připravím si tady jenom 2 stačí prostě, taká jako jediné co tak potřebuješ, jako by měl plnou tu energii. Jestli se to třeba zvětší prostě. Jo a tady tohle, když jste věděli, tady ty jako pruhy prostě, tak to jsou jako životy, jo. Životy myslím plachty a ještě je to dalšího. Takže pak dostane právě tu plachtu. Tak. Teď se něco asi stane, no, jsem viděl. To se uložilo. A krabice, jasné. Tak stav, dobrý. Zase to jdu, no. Zebrat tady, tak. Počkej, co dělá tohle? Tady mám ještě. Co to je? No to nechápu, co to je jako. Jo, to je naviják. A na druhé straně to nejede. Tady je právě dobré, že je tady barel, ten vlastně to doplní všechno. Ten je prostě takový jakože takový prostě jako nejlepší, co můžeš asi mít. Ten si dám sem. A jak prostě zase beru. Je zajímavé, že jak je to tichý prostě docela. Když nic se neděje prostě, tak to má fakt jako dobrou atmosféru ta hra. Hrajeme. Pust to tam. Jo. Počkat. Tak zastavit. Musíme doplnit palivo. Tak, bum tam. A jdeme. Znova. Nesmíme zastavovat. Tak. Tak. Už to jede. Co to nehraje, že hraje? Páru dodělat. A ještě moc nejsem zvyklý na to mluvení, takže asi obával se, že nikdy tady nebudu moc
zvládat tohle, prostě tuhle část ještě. A snažím se prostě, jo, snažím se. Tak, to je další věc. Ne, ještě že. Co je? Sakra. Není to tak jednoduchý, prostě, no. Pojď, za co mi to dává. Tak. Tyhle, to jede, no. Tak, další doplnit. Další doplnění, když jsem to tam dal. Ale to stačí, letím. Jedem. Co ta hudba nehraje? Další krabice, další krabice. Ne, sakra. Počkej, i pod to taky. Jo, v pohodě. Dobrý. Tak to nevím, co se tady dělá, jakože. Tak jdeme, i krabicí v ruce. Dělej. No tak tady. Já to musím ještě trošku zvyknout, ale dokud to je dobrý. Kolem ho dám. Všechno se daří zatím, no. A vidíte tady právě nějaká zeď, prostě nějaké jako... Prostě vyschlé moře asi, no. To je nějaká ta bojka. Ježiši. Zastav. Co to je? To neznám toho. To nevypadá moc. Je to nějaký ježáb. Ty jo, no zajímavý. Co teď jako? Zkusím na to jako naskočit. Třeba to, tam něco je, tam jsem viděl něco. Tak to zkusím. Tak, mám trošku. To dej. No, tlačí, jestli to půjde. Nejde. A je tam něco. Vidím tam nějakou kouli nebo co. Nějaká váza asi. Tak. Třeba mě to někde zavede. Prostě tady, když třeba se něco stane. Až tady asi. Ty vole, no to nebylo. Dobře. Jo, aha. Ještě jsem to zastavil, no. Tak. To je moc dobře nedopadlo. Tady je totiž most nějaký, co tady objevil. Jsem tu. Tak. Co je tohle, nějaká váza? Jo, tady nějaký, co to je? No vidíte, tady bylo jakože hromada vody, až tak, že vlastně to prostě tady stálo. Jako. Ale teď to prostě celé to moře vyschlo, a už to není dobrý. No. Jo. To je ta plachta! Počkej, ale jak mě to pomůže, když tady mám plachtu? No, přivrtaj to tam nějak. Ukáž. Dobrý. Tyjo, achievement. Jo, tyjo, najednou to jede, jo? Tak to nevím, co bylo, jako. Tam mám plachtu, prostě... Jedeme bez paliva, dobrý. Pojď to tam. Ano. Tak. Tyjo, a to vypadá fakt dobře, jakože. Tady si dám další trofej. Nějaká váza, co? Je to nějaká koule, víš? Přiblížím si to, no. Míč nějaký asi. Tak jdem bez paliva, však v pohodě. Oh. Vidíte, to je to moře. Tady prostě bylo to město a prostě to moře vyschlo. Nevím čím úplně. Čas to rozvíjet. Tady vidíš, rackové prostě už nejsou někde na bojkách, prostě jsou tady blízko. Je to smutné, jakože docela ta hra. Ještě nějaká prostě něco spadlo, nějaký sloup.
Teď máme vlastně to hlavní, už nemusím se srát tady s palivem. Ještě uděláme. Ježiš, to se ovládá teda. No, to je super, dobrý. Můžu tam hodit ještě jednu bednu. Krásný to je jakože ta hra. No, tak se tady kochat prostě. To celý vypadá. Co je? Ještě budu muset řešit plachty tady, to je super. Nejde to tak. Tak už někdo asi jel, se někdo snažil tady prostě to projet. Je to super, no, prostě taková, pak taková relaxační hra. Takový prostě, je tady příběh, jako takový prostě na pozadí a dívej ta loď prostě půlce tady prostě, taková obrovská. Plachty dole, plachty dole. Ne, plachty dole. Pojď. Jo, aha, to se asi mělo stát, počkej, ale nejde něco pod tím? Nejpadá to, no. Počkej. Krakotku pryč, můžeš jet. Ježíš, ne. Něco tady je. Ježíš. Co to je? Pojď vás to dělej. Co to bylo? To je nějaký šroub. Ty vole. Co se tady stalo? Ale můžu je dál prostě. Co to je, nějaký kufr? Kufr a další barel. Tak jo, a teď teda už to prostě, jo, tady se otevře nějaké prostě schody důle. To je tak prostě vždycky, tady, aby jako to nebylo prostě, počkejte, nějaký poloviční barel, co to je? To je konzerva. Super, prostě nechám. To se dá taky pálit jako tyhle věci, ale prostě proč to pálí, když to prostě pěkné. Vidíš to nějaká prostě s tím. Kamení vole, nebo co? Vidíš to, co to je? Je to nějaká mušle nebo něco? Tak jo, teď už to je prozkoumat prostě. Co to tady je všechno? To je taky nějaká... Ježiši, nepadej, kámo, nepadej. Co je? Jo, to je ten šroub jako, ale tady ještě něco pod tím. Co to je za plechovku? Počkej, to ceška se dá jakože oddálit. Co to je? To je zvonek nějaký? No jasný. To je super. No cinkej. Ale cinkaj. Tak a tímhle s tím to asi nějak... Ty vole. Bože. Ty vole. Hej, ne, počkej na mě. Kámo, počkej na mě. Počkej. Dobrý, jsem tu. Počkej, op. Ten barel hodím do řití a dáme sem zvonek. Tak. Můžete dávat oddálit, no. Jo, další nějaký vrak lodí. To je zatím super jako plachtu prostě. To ten týpek nevymyslel, ale jako prostě. Ale jako... Takhle to asi bude, že prostě postupně to nějak prostě... Vylepšuješ tu loď, prostě... Užíváš si tady takovou prostě... Stimulovanou krajinu prostě. Lodě má... Tady už někdo asi něco dělá. Je to nějaké auto prostě. Tu Berna není nic z toho.
Jo, tady něco je. Zastavím radši. Stíkaš. Jo, tady už něco je. Tak a to můžu rovnou dojet. Jenom aby mi životy nedošly, takže tady to jde vidět, že no už něco ubralo se. A tady je právě ta plachta, ne? Tak, zvednout kotvy a jedeme. Tak, teď to jen prozkoumat. Já už radši tu plachtu rovnou vypnu prostě. Pak to podle mě bude jedno, no? Je to dobrý. To je další barel a samé dobré věci prostě. Tak tohle rovnou můžu dát sem. Sakra. Dobrý. Budeme to teda prozkoumat. Jak to tady funguje. To je plošina. Taký most prostě, no. Ty vole. Tady už nespadlo. Dobrý. Je tady něco na tom. Vypadá. Počkej, já trošku taky to přiblíž, ne? Tak. Tady je generátor. Je barel. To se má dát do toho asi. Já nevím, to dělá. Jo, to musím dát do toho. Jo, aha, to jde nahoru. Odklopilo se to dokonce. Hej, neodklopilo, tak co teď? No, jasný. Už je to dobrý. Co tu máš? Tu další světlo. Bereme. To se hodí. Je tady kryt. Nic jiného tu není. Tam jenom něco. Počkej, kámo, tak to jsem si moc nepomohl. Co je tohle? To jako pojedu kama. Co je tohle? Nějaký čudlík. Nový domov? Co? Jo, teď to jako jede důle, jo? Aha. Tako, to jsem měl asi dát důle to závaží, a co teď? Můžu skočit důle? Oh, ty vole, dobrý. To mám takhle jednoduše jenom zlítnu důl. Tak. Teď kam dám tohle? Oni to sem prostě takový. Všechno tam. Zacpu prostě nějak. Sem. Tady budeme prostě hromadu věcí jet, a co? To mají hrát, ale si můžu dělat co chci. Teda tento plachtu dám nahoru. Já vlastně můžu, ale. Můžu? Doufám, že jo. Radši ne. No jasné, buchla se. Není úplně dobrý nápad, tak dáme na motor. Tak, teda. Ukaž. Tam nás to dá zavědět, ale jo. Jej. Brána otevřená. To vypadá skvěle jako. A teď radši zase zapnu tu plachtu. Ani nás. Teď ne. O ne. Došel větr, sakra. Tak to mě asi neujde. Špatné.
Jak ticho zase, vole, to já nesnáším. Krabici se zapomněl, a to je dobrý, tak. Jdem teda, no, bez větru už. O, krabice. Tak jedeme teda znova. Jako není co tohle mám říkat. Zase dodálí prostě, no. Tak, vařit. Rychle. Sakra, zase vole motor. Kurva. Tady zase něco, nějaká bota, vole. Co to je, půl barela, vole, nějaké. Prostě šrot tady sbírám, no. Per to jedem. Ty maličkosti, vole, nějaké. Nevím, co je, vole. To je nějaká karta, vole, a zase pětlícované, co si, vole, král prostě. Ty vole, boučka tady je, to nejpánu, dobře. Zatím to vypadá dobře. Palivo dobrý, prostě, všechno dobrý. Tady zase co je. Ne, ještě se mohl jít, ještě to trošku dej. No. Tak. Leď. Co to je zase? Flaška, vole. No to beru, vlastně, ne. To mají tedy spíš jírný, vole. Co nic neděláš, vole. To je prostě kámachet. Tyjo, pěkný světlo. Ještě odnesu tohle a pak se pojedu. Ty vole, 15 věcí do té lokomotivy, se to jmenuje lokomotiva. Tak jo, už to všechno mám. Ty vole, ty to vůbec nejpadá dobře, jako. Pojď to sem a rychle pryč. Jedem, kámo. Vařit. Tak, do motora. Vařit zase. To vypadá teda. No ty vole, moc dobře to vypadá. Už začíná pršet, tak to není dobrý. Para. Ještě palivo. Barel použiju. Správně, pojď. Jeď! Vybíle, vole. Já nechci být dlouho. A paš to tam pořádně. Takže to vypadá. Ty vole, blesky. Tak hoši, ven nejdu. To tady, rychle tady zpátky a jedem. Další barel. Ber to. Hej, kámo, ber to, dělej. Tady nechci vypít, já to říkám, ty vole, na to fakt nechci vypít. Jeď. Kámo, počkej, pauza. Ty vole. Barel, dobrý. Kámo, to bude cítí prostě, ten slejvák. Tohle je to fakt dobrý pára. Tak pošli to tam. Teď asi tu plachtu úplně nechci dávat. Nebo možná ne. Možná jí dám. Zkusím to, ty vole, třeba to fakt pojede. Pojď. Jede? Ne, to jede dozadu. No. Tak to je nahoře plachta teda.
Jeď tak normálně, jeď. Přidám paliva. Tvařím. Fakt, že to přejde jako. Tak to bude, to je dobrý. Pojď rychle, dober to. Kámo, hoří to štatle. Pojď. Asi ne, kámo. Ty vole, počkej. Kámo, tady tohle se rozbilo. Proč, ty vole? Všechno plachta, ne? Kámo, to nekopne, ty vole. Já jsem si tady nevšímal, jako se děje, vlastně se něco nevinulo. Není to tak jednoduché, prostě sám se střejím, se věcí nevinulo. Tyba, už to utichá. Už to vypadá dobře. Je to dobrý už. Tak, tady krabice. Ty, jaká noc, ty vole. Jaká je to skvělý, je fakt jako to pěkná hra, prostě taková. Já mám rád takovou, prostě, to baví. Tak jdeme. Pusta tam. Ještě tam hodím další tady, další lundu. Vaří to jeden. Budu se dívat, jestli něco nemeškám. Já to fakt jako skvělý to. Jeď. Už to prská docela, no. Mě bych měl nějakou opravu na to. Takový vodě prostě. Jako víš, to stačí prostě jakákoliv oprava. Ježiši. Málo paliva. Tak to tam. No tak, kámo, to se líbí neovládá. No, to se nejedu. Vole, jeď. Jeď, kámo, jeď. Co už prdel, jeď. Startuj, kámo. Další krabice. Ty vole, to už někde sem, pojď. Až ty dojedneš. A tam to asi ukončím, protože už je to dost dlouhý prostě ten díl jako. Celý začátek jsem projel. Je to tam. Ještě kámo. No, vidíte toho. To je dobrý. Teď se do toho zkusím dostat nějak. Jo, baterku, kámo, baterku potřebuju. Pojď. Vezmu jí z postele, to nechci, co tohle. Mám zase bordel. Houdí nechci, to si nech. Tady, lampu. Jdem to prozkoumat teda. Tady je barel. Cukro. Si nevšiml, vole, tady to má v prdeli, ty vole. Tak. Ukáž, jak to vypadá. Tak dobře, hodím to sem teda. Tak, nádherná. Počkej, to je něco důle. Zpátky, no tak, kámo, jsem prdelí. Je tady nový prostě nějaký tady pravárenský něco. Takže jo, ale já to už tady asi končím, jako prostě to bylo dlouhý. Takže jo no, vlastně chcete vidět další pokračování, můžete dát like, prostě odběr a takové to prostě. Já za to budu rád, teď jsem
začal prostě, no. Takže docela by se to hodilo prostě tak na začátek. Takže a jo, jestli se vám to líbilo, můžete napsat prostě, jo. To jako, já bych chtěl v téhle hře určitě pokračovat, takže jo, takže já se s vámi loučím a u dalšího videa nazdar.